Tam sedí dvě dámy, no a jen tak mezi náma. Důležité jsou, však chovají se ke všem pěkně. Úřad se zhroutí, pokud s tím některá z nich sekne. Naštěstí to v plánu Veroniky nemají, že je práce baví, tím se oni netají. Pokud si úředníkem, tak si je předcházej, až po típnutí šipem domů odcházej. Tak sekej dobrotu, rob dobře robotu, hezky se směj a něco dobrého na zub vždy v kapse měj. Veroniky, to jsou holky do nepohody, řeší smlouvy, výplaty a taky dohody. Mají všechno pod palcem, byť se tak netváří. Když budeš zlobit, tak ti zavaří. Verča ti před nosem výpovědí zamává. Verča řekne, že ti